Že je City Park od roku 2008 otevřen, to asi ví všichni Jihlavané, ale byla tady v nedávných dobách 2 roky v provozu restaurace, která měla provoz i té prosklené věži kavárenské, ale nikdy nebyla jakoby v život vzat, takže my jsme po 3měsíční rekonstrukci rekonstruovali celou restauraci. Vytvořili jsme nové schodiště, které návštěvníky vyzve teď do toho patra, kde je kavárna v takovém stylu trošku netradičním. A z té kavárenské věže od konce dubna je možnost vstupu na zahrádku, kterou vidíte za mými zády. Zahrádka má kapacitu 50 míst. Je zajímavá v tom, že na střeše City Parku, je zajímavá v tom, že spousta návštěvníků City Parku neví, že ten City Park z té střešní plochy je velmi zajímavý, je osázen zelení, je evokován těmi čárovými kódy vlastně i na té střeše a my jsme to vlastně tímto způsobem využili. Jsou tady 2 pohledy samozřejmě, že jo, beru, že jsem ženatý, že manželka obchodní centrum využívá a nejenom to jihlavské a pro nás může po hodině návštěvy jakéhokoliv centra prostě už je nuda. Takže projdeme své obchody, co se týče sportovních a já nevím, elektronické a pak hledáme zázemí, kde. Takže pak jsou kavárny, anebo samozřejmě pak můžou využít tak, aby nebyly někde zavřené v nějakém komplexu, v podstatě zahrádku na střeši City Parku. V tu chvíli si manželka nakupuje, ať si slečny dělají, co chtějí, to pro nás není problém. Teď je samozřejmě pro ty lidi, které spíš zajímá na to, jinak neříkám, že bychom teď byli nejvýš v Jihlavě, to určitě ne, byť náměstí je výš, ale tím, že je obehnáno domy, tak nevidíte vlastně jakoby to údolí. A my jsme vlastně v tom původním koridoru nebo biokoridoru Kožilského potoka. A ten výhled je tady zajímavý. Vidíte vlastně historickou část, vidíte svatojakubský kostel, vidíte na druhou stranu vlastně ten horizont, který vede k tomu vrcholu Kolíbr. Určitě zajímavý pohled pro lidi, kteří to z vrchu neznají.